Bohopra, Národní technické muzeum. Je pan Bohopra, Národní technické muzeum. Vítá v Praze delegaci českých vlasteneců v čele s panem Adalbertem Vikruntem, kteří se vrací ze světové výstavy Kulty. Praha! Ale ne, to byl omyl. Jaký pak? Fingerhut, dámy a pánové, Náprstek. Ano, Vojtěch Náprstek, jméno mé. Milé dámy, přítomní pánové, osvoboďte svoji domácnost. Nebojím se říct, že